Martin Kraus se narodil v Praze 22. března 1983. Po krátké době se s rodiči odstěhoval na samotu blízko Orlické přehrady. Vystudoval strojní průmyslovou školu v Příbrami, ale táhlo ho to k herectví. Proto se rozhodl studovat JAMU v Brně. Od sezóny 2011-2012 je členem činohry divadla na Vinohradech. V roce 2012 dostal cenu TT za objev roku. Mezi jeho záliby patří jízda na koních a jejich chov. Na koně ho to lákalo už od narození, protože jeho rodiče vlastní jezdecký statek, ve kterém Martin vyrůstal a bydlí zde dodnes. Martin má také mladšího bratra. V roce 2014 se mu narodil syn Filip Kraus, kterého má se svojí dlouholetou přítelkyní Klárou.